Tak, na dnes jsem si pro vás připravila vlastně dar z příjmu fyzických osob a nachystala jsem si pro vás závislou činnost. Závislá činnost je pro nás jako pro účetní a daňovou kancelář dost důležitá z toho prostého důvodu, že vlastně zpracováváte daňové přiznání, dá se říct, studentům, kteří pracují třeba na dohody nebo mají nějakou vlastně svoji činnost. Takže podíváme se od začátku. Závislá činnost za funkční požitky. Vidíte, že tady máte napsané, co je daň, takže daň je povinná zákonem předem vlastně stanovená částka, která jde do státního rozpočtu. A máme tady podle daňového řádu daňová povinnost vzniká okamžikem, kdy nastaly skutečnosti, které jsou podle zákona předmětem daně. Takže toto je pro nás velice důležité zjistit, jestli to, co tady zpracováváme, je nebo není předmětem daně a jestli z toho nějaké to daňové přiznání budeme dělat. Dál tady máme poplatníky, protože už jste začali dělat v klasickém předmětu vlastně daň z příjmu fyzických osob, tak víte, kdo je to poplatník. Kdo? Tak buď je to daňový rezident, nebo je to daňový nerezident. Daňového rezidenta znáte, to znamená, daňový rezident je kdo? Ten, který zdaňuje v České republice celosvětové příjmy. Celosvětové příjmy jsou příjmy jednak z České republiky a jednak příjmy z zahraničí. Takže, když se podíváme na toho daňového rezidenta, jaké jsou podmínky, to znamená, má tady v České republice trvalé bydliště, to znamená, když bychom si to chtěli najít v zákoně, tak v zákoně to máme vlastně pod paragrafem 2 odstavec 4. Jo? Takže jak tady máte zákon, vždycky si to používáme. Takže řešíme klasického daňového rezidenta. Dál, co nám vlastně dál určuje rezidentství, je smlouva o zamezení dvojího zdanění. To znamená, když bychom nevěděli, jestli je ten člověk rezidentem nebo nerezidentem v České republice, tak se vždycky podíváme na smlouvu o zamezení dvojího zdanění. A dál k tomu máme ještě další pokyn, to znamená pokyn D22, který tady toto řeší. Jo? To znamená, nemáme to jenom v daňovém zákonu, ale máme to vlastně i tady v těchto pokynech. Tak, kdo je to daňový nerezident? To máme tak. Kdo je to daňový nerezident? Tak můžu říct, že daňový nerezident je ten, kdo tady nemá. Ještě. A ten, který zdaňuje jenom příjmy z České republiky. Ano. Jsou tady u toho ještě nějaké podmínky, to znamená, když budu zdaňovat příjmy z České republiky, co všechno si k těm příjmům já můžu uplatnit? Tak můžu si uplatnit skutečné výdaje, můžu si uplatnit procentní výdaje a můžu si uplatnit nějaké slevy a daňová zvýhodnění. Můžu? Ještě jednou, jsem nerezident v České republice. Můžu si uplatnit všechno, to, co si tady uplatňuje klasický rezident. Jo, nemůžu. To znamená, můžu si uplatnit slevu na poplatníka jako daňový nerezident? Můžu. Můžu si uplatnit slevu na manželku, můžu si uplatnit daňové zvýhodnění na děti? Tam je podmínka. Ano. Ta podmínka je taková, že 90% všech mých příjmů musí být z České republiky. Jo? To znamená, toto musíme hlídat, když teda budeme zpracovávat nějaké daňové přiznání, jestli teda tyto podmínky jsou splněny. Tyto podmínky neplatí pro studenty. To znamená, vy víte, že daňovým rezidentem se stává ten, kdo je tady déle jak 183 dnů. To máte v zákoně. Jo? Když budu mít nějakého daňového nerezidenta, který tady bude méně jak 183 dnů,
a vlastně dá se říct většinu příjmu bude mít v zahraničí, tak si nemůže uplatňovat daňové zvýhodnění na dítě, nemůže si uplatňovat slevu na manželku a tak dále. Jo? Takže na toto si budeme dávat pozor. Tak, dále, co si budeme dávat pozor, je na vlastně rozsah příjmu, které tady má. Ten daňový nerezident může u nás pracovat na dohodu o provedení práce, může u nás pracovat na dohodu o pracovní činnosti. My se musíme dívat na to, jaká daň je tady z těchto dohod vlastně sražena. To znamená, když máte srážkovou daň, nic neřešíte, žádné daňové přiznání neděláte. Když máte zálohovou daň, tak už je to horší, to znamená, podává se daňové přiznání. Tak, ještě jedna podmínka je tady u toho daňového nerezidenta. Daňový nerezident má oznamovací povinnost. Co to ta oznamovací povinnost je? To znamená, když by měl náhodou nějaké příjmy, které jsou osvobozené, to znamená, které nepatří do žádného daňového přiznání, tak když tyto příjmy budou víc jak 5 milionů, tak má oznamovací povinnost na finančním úřadě. To znamená, tyto příjmy musí oznámit. Jo? Takže to jsou další podmínky, vlastně, které tady u toho platí. Nějaké dotazy tady k tomu? Učili jste se, to znamená, že byste tady toto všechno znali. Takže když budeme cokoliv zpracovávat, vždycky si na to musíme dát pozor. Tak, dál tu máte příjmy ze závislé činnosti. Vidíte, že vlastně je to podle paragrafu 6, takže příjmy máme ze současného nebo dřívějšího pracovně právního vztahu. Můžete tam mít funkční požitky, můžete tam mít příjmy za práci člena družstva, společníka společnosti s ručením omezeným, máte tady komanditistu, máte tady odměny, třeba likvidátora, a dál tu máte příjmy plynoucí v souvislosti se současným, budoucím nebo dřívějším výkonem činnosti. Jo? Takže toto jsou všechno příjmy ze závislé činnosti. Nejsou osvobozené, to znamená, budou se zdaňovat. Tak, dál tu máme, co to ty příjmy jsou, takže příjmy se, jsou to příjmy pravidelné nebo jednorázové, tyto příjmy můžou být buď vlastně ve formě peněžní nebo ve formě nepeněžní, to znamená, když něco dostanete v nepeněžní formě, jakým způsobem to dáte do daňového přiznání. Budu zpracovávat daňové přiznání, dostanu dvě husy. Zaplatili mi? Proč ne? Dostala jsem dvě husy, zaplatili mi? Ano, zaplatili. Já jsem dostala. Dostala jsem svoji odměnu za moji práci. Jo? Jak to dám do daňového přiznání? Jak to dám do účetnictví? Musím to ocenit. To znamená, v České republice existuje zákon o oceňování. Do toho se podíváme, oceníme, zaúčtujeme. Jo? Není problém, když dostanete odměnu v nepeněžní formě. Vy nemusíte dostat odměnu, vy můžete dostat třeba nějaký majetkový prospěch. Co to je majetkový prospěch? Jak může zaměstnanec dostat nějaký majetkový prospěch? Nebo vy můžete dostat nějaký jakýkoliv prospěch? Můžu něco využít? Služební auto, to je dáno v zákoně trošku jinak. Jo, to si musím zdanit, tam mám 1% spořizovací ceny. Služební byt. Ano, třeba využívám služební byt. Jo, využívám třeba, nevím, nějaké parkoviště. Mám to zdarma, využívám to, mám nějaký prospěch. Jo? Jak tento prospěch ocením? Tak u toho parkoviště je to jasné, to znamená, že tam máte cenu, kolik platíte za parkoviště a kolik vlastně budete mít tady tento prospěch. Tak, potom máte třeba nějaké právo užívání a tak dále, to znamená, toto všechno vám řeší zákon o oceňování, to znamená, musím umět ocenit. Takže když budeme zpracovávat jakékoliv daňové přiznání, tak se musíme zeptat, jaké ty příjmy ten člověk má.
To znamená, může je mít různé, to znamená peněžní, nepeněžní nebo nějaký prospěch tam toho může mít, takže podle toho se budeme vlastně toho klienta ptát. Tak, dál tady máme další příjmy, když se na to podíváte, máte tady přesné paragrafy, které vlastně tady ty příjmy řeší. A jsou to příjmy plynoucí na základě dohody o provedení práce a příjmy vlastně na dohodu o pracovní činnosti. Já si myslím, že tady toto určitě znáte, to znamená, znáte dohodu o provedení práce, znáte dohodu o pracovní činnosti, když pracujete někde na brigádě nebo eventuálně děláte nějakou činnost, která nepřesahuje ten příslušný rámec, tak vám může být vyplácena buď částka 10 000, anebo částka do 2,5 tisíce na dohodu o pracovní činnosti. Jo? Tak, když vezmu dohodu o provedení práce, má tam nějaká kritéria, to znamená něco, co musím splňovat. Nepřesahuje 300 hodin za rok. Jo, to znamená, podepíšu dohodu o provedení práce a 300 hodin za rok tam nesmí být. Co dál? Další kritéria, která se vztahují tady k té dohodě o provedení práce. Můžu podepsat víc dohod o provedení práce? Můžu. To znamená, že budu mít 10 zaměstnavatelů a podepíšu 10 dohod o provedení práce a u každého toho zaměstnavatele můžu mít 300 hodin. Ano? Neporušuju zákon. Tak, když budete sjednávat takovou smlouvu o dohodu o provedení práce, jak to musíte sjednat? Musíte to sjednat jenom písemně, to znamená ústně to neplatí, takže sjednáte písemně. Když tam budete mít částku za hodinu práce, jaká musí být? Máme v České republice máme minimální mzdu. Kolik ta minimální mzda je? 12 200. Z té minimální mzdy se vlastně odvíjí ta hodinová sazba, to znamená, kolik mám za hodinu. Takže když budete mít dohodu o provedení práce, nesmíte tam mít částku menší, než je ta hodinová sazba z té minimální mzdy. Jo? Tak, to samé máte tady u dohody o pracovní činnosti. Vidíte, že mám tady částku 2500, to znamená, je to 2499, neplatí se z toho ani sociální, ani zdravotní, a buď se z toho platí srážková daň nebo zálohová daň. Jo? Takže co s tím? Jaké mám možnosti? Půjdu, podepíšu dohodu o provedení práce. Jo? Co u toho mi ten zaměstnavatel může nabídnout? Nebo co? Že podepíšu prohlášení, jo? To znamená, podepíšu prohlášení toho poplatníka k daní. Když podepíšu prohlášení, jakou budu platit daň? Zálohovou. Když nepodepíšu prohlášení, jakou budu platit daň? Srážkovou, jo? Takže dá se říct, že na toto si musím dávat pozor. Takže když mám dohodu o provedení práce, budu mít tu dohodu o provedení práce na 300 hodin, odměna mě nepřesáhne částku za měsíc 10 000, budu tam mít dánou hodinovou sazbu, která vychází z minimální mzdy, jo? Podepíšu prohlášení, odvede se mě zálohová daň. Jakou mám povinnost, když se mi odvedla zálohová daň? Podat daňové přiznání. Protože je to zálohová daň. Když podepíšu dohodu o provedení práce, nepodepíšu prohlášení, bude mi sražena srážková daň, musím podat daňové přiznání. Nemusím. Protože je odvedena srážková daň. A tím to pro nás končí.
když bude student pracovat na základě dohody o provedení práce, nepodepíše prohlášení a bude tam mít srážkovou daň, může podat daňové přiznání? Může. Když bude mít nižší příjmy a ta srážková daň se mu vrátí. Jo? Takže tady na toto myslet. Dál tady máme vlastně dohodu o pracovní činnosti. Jaké jsou podmínky dohody o pracovní činnosti? Tady jsme si říkali, že je 300 hodin. Tady je nějaká podmínka. 20 hodin týdně. Ano, správně. 20 hodin týdně. To znamená, můžu pracovat, ale jenom jak kdybych pracovala na poloviční úvazek. Když mi to nepřesáhne tady tuto částku, to znamená 2499, neplatíte sociální, neplatíte zdravotní. Když podepíšete prohlášení, máte zálohovou daň. Když nepodepíšete prohlášení, máte srážkovou daň. Jo? Takže, když budu student, podepíšu dohodu o pracovní činnosti, budu tam mít částku 2499, podepíšu prohlášení, můžu si uplatnit slevu na studenta? No? Můžu. Když toto podepíšu dohodu o pracovní činnosti, nepodepíšu prohlášení, můžu si uplatnit slevu na studenta? Nemůžu. Jo? Takže ještě jedno. Dohoda o pracovní činnosti, podepíšu prohlášení, uplatním slevu na studenta. Mám zálohovou daň, když mám zálohovou daň, podám daňové přiznání. Kdy nemusím podávat daňové přiznání? Představte si, že máte jednoho zaměstnavatele, jo? Strhává vám zálohovou daň, jste tam na celý rok, 31.12. jste ještě pořád zaměstnanec. To znamená, kdo vám to udělá, to roční zúčtování? Udělá vám to ten příslušný zaměstnavatel, jo? Když máte zálohovou daň. Proto je pro nás důležité vědět, nebo když k nám přijde klient, tak je pro nás důležité vidět, jestli ta daň je srážková, nebo jestli ta daň je zálohová, jestli požádal o roční zúčtování, nepožádal o roční zúčtování. Jo? Na toto všechno se vlastně toho příslušného klienta musíme zeptat. Tak, to jsme si řekli vlastně, co se týká daně. Teď ještě, jak je to se sociálním a zdravotním. To znamená, když mám dohodu o provedení práce, mám to do 10 000, žádné sociální, žádné zdravotní se neplatí. Jo? Daně platíte vždycky. Když překročíte částku 10 000, tak jste jak klasičtí zaměstnanci, to znamená, odvádí se sociální, odvádí se zdravotní. Tak, když jsme tady u dohody o pracovní činnosti, jo? 2499, žádné sociální, žádné zdravotní. Když vezmeme rok 2019, tak tady ta částka 2500 se vám zvedne na 3000. To znamená, když budete mít dohodu o pracovní činnosti, tak už budete, nebo když budeme odpovídat na dotazy, tak už budeme odpovídat na dotazy, že když se to sjednává od 1.1.2019, takže už je ta částka vyšší. Tak, sociální, zdravotní je jasné, když tu částku překročím, ale jak bude vypadat zdravotní pojištění, když ta částka bude vyšší? Zdravotní pojištění se vždycky počítá z minimálního vyměřovacího základu. Jo, mám nějaký minimální vyměřovací základ. Když si vezmu částku 2600, překročila jsem, mám tam nějaký minimální vyměřovací základ, zaměstnavatel vám z částky 2600 odvede 9% zdravotního, vy si odvedete 4,5% zdravotního a to, co tam chybí do toho minimálního vyměřovacího základu, tak to odvede ten zaměstnanec. Jo? Strhne se mu to vlastně z té mzdy. Tak. Nikdo nic? Žádný dotaz?
Tak, první, co tady mám, tak mám tady takové praktické ukázky. Když byste na tom viděli, tak určitě to máte v těch materiálech, které tady máte. Takže zkusíte se na to podívat. První potvrzení, které tady je, vidíte, že je to potvrzení o zdanitelný příjmech ze závislé činnosti, plynoucí na základě dohody o provedení práce. Takže když dostaneme vlastně takovéto potvrzení od studenta nebo od někoho, kdo od nás bude chtít poradit, tak se musím podívat, co to potvrzení je. To znamená, musím si přečíst ten začátek, jo? Že je to z dohody o provedení práce. A vidíte, že je tady sražená daň. Jo? Našli jsme? Takže, když se podíváte tady na ten úhrn, tady je úhrn vlastně vašich příjmů. Tady jsou příjmy, které byly vyplacené. A tady je sražená daň. Jo? Takže, když někdo má jenom tyto příjmy, nechce podávat žádné daňové přiznání, nemusí. Nemáte to tam? Určitě máte. Takže toto je jedna taková ukázka. Jo? To znamená, musím si vždycky přečíst, čeho se to potvrzení týká. Další ukázka, mám přílohu, to tam asi nemáte, přílohu k dohodě o provedení práce a na to si musíte dávat pozor. Je to jenom příloha, jsou tady jenom vyčíslené nějaké částky, to znamená, co všechno pracoval. Je tady částka, která je za hodinu, na to si budete dávat pozor, aby to byla částka vlastně z té minimální mzdy. A jsou tady jenom ty příjmy sečtené, to znamená, je tam jenom sečteno, kolik těch příjmů má. Takže toto není správné potvrzení, to znamená potvrzení jste viděli předtím, jo? To znamená musí to být potvrzení o zdanitelných příjmech a je tam napsaná ta srážková daň. Tak, další potvrzení, které tam určitě máte, je potvrzení o zdanitelných příjmech ze závislé činnosti a stražených zálohách na daň. Takže tady už jsme v tom, že jsme podepsali prohlášení. Máme potvrzení o zdanitelných příjmech a zálohovou daň. A na základě toho tady máme krásně spočítané, to znamená, jaké máme příjmy, kolik máme sociálního, zdravotního, jaký je základ daně a kolik nám byla stražena daň. Takže toto je normální klasické potvrzení. Tak dalším bychom se měli zabývat, jsou příjmy ze závislé činnosti, které se nepovažují a předmětem daně nejsou. Ano, takže toto určitě znáte. Vidíte, že jsou to náhrady cestovních výdajů, to znamená, my jsme tady vlastně jenom teď v paragrafu 6, to znamená v závislé činnosti. Když bychom řešili podnikatele, tak tam to budeme řešit ty cestovní náhrady trošku jinak, ale vidíte, že nejsou vlastně předmětem, to znamená nezdaňujem. Takže když k vám někdo přijde a řekne, že na cestácích mu bylo vyplaceno tolik a tolik, není to předmětem, nebudeme to zdaňovat. Dál tu máme hodnotu osobních ochranných pracovních prostředků. Jak poznám, co je to pracovní prostředek a jak poznám, co je to pracovní oděv a obuv. Měli jsme tady různé doklady, jo? Zpracovávali jsme tady doklady a dobře víte, že se k vám určitě dostal doklad, že bylo nakoupeno pracovní oblečení, byla tam napsaná mikina, boty, ponožky a tak dále. Jo? Jakým způsobem poznáte to pracovní oblečení, když se podíváte kolem sebe? Jak poznám pracovní oblečení? Tak určitě tady máme dělníky, kteří tady pracují dole. Jak je poznám? Já bych. Ne, že jsem špinavý. Jak je poznám? Tak mají na sobě montérky a co mají na těch montérkách? Mají logo té firmy, jo? To znamená, vím, že je to pracovní oblečení. Tak,
když budeme mít tady to pracovní oblečení a budeme zpracovávat nějakou firmu, vždycky k tomu by měl být nějaký vnitřní předpis. To znamená, že ten zaměstnanec může mít za rok jedny boty, jo, může mít, já nevím, troje montérky a tak dál. To znamená, vždycky ten vnitřní předpis tam u toho musí být. Tak, dál jsou částky přijaté zaměstnancem v zálohově od zaměstnavatele. Představte si, že jedete na služební cestu a na tu služební cestu si vezmete zálohu. Jo, to znamená, zaměstnavatel vám vyplatí nějakou zálohu, takže není to předmětem daně, nebudeme to zdaňovat, protože ta záloha buď se vrátí, anebo se nějakým způsobem zúčtuje oproti dokladům. Dál tu máte náhrady za opotřebení vlastního nářadí, zařízení a předmětů potřebných pro výkon práce. Takže za co bychom dávali náhradu? Za co byste si vydávali náhradu? Za tušku třeba. Jo? Takže za co by byla ta náhrada? Tak děláte třeba lyžařského instruktora, jako lyžařský instruktor používáte svoje vlastní lyže, jo? Používáte svoje, co máte, to znamená, že vám může být vyplacena náhrada. Jo? Nebo přijde nějaký kopáč a donese si svou lopatu a svůj rýč. Jo? Není to firemní. No a potom jsou tady povinná plnění zaměstnavatele na vytváření a dodržování pracovních podmínek pro výkon práce, vlastně stanovené právním předpisem. Tak, dál tady máte osvobození, které určitě znáte, to znamená, jsme v paragrafu 4. Vidíte, že tyto příjmy jsou vlastně osvobozeny, takže když vyšleme zaměstnance na školení, zaplatíme mu příslušné školení, je to příjem pro toho zaměstnance, ale je osvobozen. To znamená, nebudeme dávat do příjmu. Máte tu hodnotu stravování poskytovaného jako nepeněžní plnění, hodnota nealkoholických nápojů poskytovaných jako nepeněžní plnění. Komu budeme poskytovat tady ty nealkoholické nápoje? Jo, by to bylo daně. Všem zaměstnancům. Třeba těm, co dělají venku, je horko, firma může, nemusí poskytovat. Dál tady máte vlastně nepeněžní plnění z Fondu kulturních a sociálních potřeb. Vidíte, že tady máte vlastně pořízení zboží nebo služeb v úhrnu do částky 20 tisíc. Dá se říct, že pro zaměstnance je to výhodné. A co je to pro zaměstnavatele? Jo, zaměstnavatel, vy jedete na dovolenou, zaměstnavatel řekne paráda, já vám dám 20 tisíc, tak mu zaplatí 20 tisíc za dovolenou. Takže pro koho je to výhodné a pro koho ne? Pro zaměstnance je to příjem osvobozený. Pro zaměstnavatele je to nedaňový náklad. Jo? Tak. Dál tu máme použití zařízení péče o děti předškolního věku, to znamená mateřské školy, příspěvek na kulturní a sportovní akce, příspěvek na tištěné knihy, včetně obrázkových knih. Dobře víte, že to přišlo do zákona kdy, asi rok zpátky, tady ty knížky. No a potom tady máte vlastně nepeněžní bezúplatné plnění, to znamená, když dostanete dar v hodnotě 2000 k nějakému výročí, a nebo tady máte příspěvek na penzijní připojištění vlastně od zaměstnavatele. Takže na toto se taky podívám. Dále existují slevy na daní pro poplatníky. Vidíte, že tady máte základní slevu, máte tady slevu na manželku nebo na manžela, slevu na studenta, slevu za umístění dítěte. Vidíte, že vám tady některé písmenka chybí, to znamená, nezabýváme se vlastně, když má někdo změněnou pracovní schopnost a podobně, to znamená, když bychom se podívali do zákona.
Tak, dokdy můžete uplatňovat slevu na studenta až do dovršení věku 26 let. Dál tu máme daňové zvýhodnění, to znamená, že daňové zvýhodnění řešíme méně, ale vyskytují se nám i daňové přiznání, kde řešíme vlastně děti, to znamená, vidíte, že můžu si uplatňovat daňové zvýhodnění na dítě, ty částky se nám postupně zvedají, uvidíme, jak to bude vypadat vlastně v tom roce 2019. Dá se říct, že tady máte přesně napsané, že poplatník má nárok na daňové zvýhodnění na vyživované dítě žijící s ním ve společně hospodařící domácnosti na území členského státu Evropské unie. To je to, co jsme si říkali před chvilkou. To znamená, že když tady budu pracovat, budu tady mít 90% všech příjmů, tak si můžu uplatnit tady tyto daňové zvýhodnění na děti. Ale musím žít na území členského státu Evropské unie nebo v tom hospodářském prostoru, evropském hospodářském prostoru. Jsou tady i zahraniční studenti, to znamená, řešíme i to, že vlastně přijde zahraniční student a chce tady vlastně něco v České republice zdaňovat a neví, jakým způsobem. Takže musíme se nejdřív zeptat, odkud toho zahraničního studenta vlastně máme. Tak, potom je tady nezdanitelná část základu daně. Když vypisujete daňové přiznání, tak ta nezdanitelná část základu daně je v paragrafu 15. Máte to tam přesně rozepsáno. To znamená, jsme u závislé činnosti, to znamená u klasické fyzické osoby, tak tady dary máte 1000, 3000 a 20 000. Co to znamená těch 1000? Už jste byli u paragrafu 15, ne? Minimum. To je minimum, to znamená, že když dám dar nějaké nadaci, dám 500 korun, tak mi to nebude uznáno. A když dám 500 korun a tam dám 200 korun a tam dám 300 korun, sečtu to a v celku to bude tisícovka, můžu si to dát do daňového přiznání. Co jsou to 3000? To je za dárcovství krve, to znamená zase, ten, kdo daruje krev, musí to mít nějakým způsobem doloženo, aby jsme to mohli nějakým způsobem v daňovém přiznání uplatnit. Dál tu máme 20 tisíc, ale to si myslím, že se nás moc netýká, to už je darování orgánů. Potom tady máme úroky z hypotečního úvěru, ty se nám tady objevují, takže musíme vědět, jak vlastně vypadají ty úroky z hypotečního úvěru, aby jsme je mohli uznat. Vždycky je dobré si to nejdřív prostudovat, ten, kdo to uplatňuje poprvní, tak by nám měl vždycky donést vlastně smlouvu o tady tom hypotečním úvěru, aby jsme věděli, na co ten hypoteční úvěr vlastně je, jo? Aby jsme ho mohli uznat. Potom tady máte vlastně penzijní připojištění, máte tady soukromé životní pojištění, takže když po nás někdo bude chtít zpracovat tady toto daňové přiznání, vždycky si tady ty potvrzení donese. Když si je nedonese, tak je naší povinností se vždycky zeptat, to znamená, máte to, máte ono, darovali jste a tak dál. Jo, protože ten, kdo chce zpracovat daňové přiznání, obyčejně na to zapomene, takže je důležité se na to vždycky zeptat. Potom jsou tady členské příspěvky, s tím jsme se moc nesetkali, zaplacené vlastně členem odborové organizace, je to až do částky 3000. Tak, tady máme vlastně tu podmínku, která je tady v paragrafu 22, když si budu chtít cokoliv uplatňovat, kromě slevy, tak musí mít 90% příjmu vlastně tady z tuzemska. Jo? Tak, jakým způsobem vlastně budou prokazovat nárok tady na ty nezdanitelné části? Vidíte, že je to buď potvrzením nebo smlouvou. Obyčejně tady taky dostáváme potvrzení, to znamená, nepotřebujeme tady ty příslušné smlouvy, protože když už někdo nám něco takového donese, tak je tam přesná částka, kterou vlastně nám potvrzuje ta příslušná pojišťovna.
Tak, tady jsem vám ukázala, nebo tady máte na ukázku darovací smlouvu. Vidíte, že vlastně v té darovací smlouvě vždycky musí být, kdo to uzavírá s kým. Takže když se na to podíváte, tak tady je tělovýchovná jednota Slovácká Slávia Uherské Hradiště. A je tam nějaký takový divný jméno, ale to nevadí. Předmětem smlouvy je, touto smlouvou poskytuje dárce obdarovanému finanční dar, který bude obdarovaným účelově použít na sportovní činnosti oddílu atletiky, skupiny mladých vrhačů a tak dále. Vidíte, že to je přesně specifikováno, vlastně na co vlastně ta darovací smlouva je. Je tady výše a způsob úhrady daru, to znamená, dárce poskytne obdarovanému finanční dar a je to bezhotovostním převodem tady na tento účel. Jo? To znamená, převedete a potom jsou tady ještě nějaká společná a závěrečná ustanovení. Tato smlouva nabývá platnosti dnem podpisu oprávněných zástupců smluvních stran a účinnosti poskytnutí daru. Takže já to, třeba je to moje darovací smlouva, já dávám tělovýchovné jednotě. Kdyby tady tato darovací smlouva nemohla být uznatelná, co by tam muselo být napsáno? Já dávám sportovci, který je v tělovýchovné jednotě, kdyby tam byla tato formulace, že to dávám tomu příslušnému sportovci a nedávám to té tělovýchovné jednotě, tak už to bohužel nemůže být daně uznatelné. Jo? Takže zase, když někdo dá dar, ale obyčejně tady ty tělovýchovné jednoty, já nevím, různé spolky a tak dále, nadace, kam dáváte tady tyto dary, tak tady tu darovací smlouvu mají zpracovanou tak, že by měla být vždycky správný. Jo, ale vždycky se na to podívá, přečíst si to, jestli je to v pořádku. Tak, tady máte potvrzení, vidíte, že je to potvrzení o poskytnutém úvěru na bytové potřeby ve výši úroků úvěru. Takže, na co si musím dávat pozor, že je to na bytové potřeby. Když je to na bytové potřeby, je to správně. A mám tady zaplacené úroky, to znamená, mám tady částku úroků, kterou si můžu uplatnit podle paragrafu 15 daňového přiznání. Jo? Tak, dál tady máte potvrzení. Vidíte, že Česká pojišťovna vydává takové potvrzení. Obyčejně to tomu poplatníkovi přijde poštou, že si to nemusí vyžádat. A máte tady potvrzení o zaplaceném pojistném na soukromé životní pojištění. A se, když se na to podívám, tak v tom zdaňovacím období tam mám přesnou částku, kterou si můžu uplatnit, jo, v tom daňovém přiznání. Takže podívat se na to, dál tady mám třeba zaplacené pojistné na životní pojištění, je to zase jiná pojišťovna, jo, jinak to vypadá, jo, můžu uplatňovat tady tu příslušnou částku, kterou tady mám. Takže vždycky se na to podívat a najít vlastně v tom příslušné formuláře. Tak. Dál tu máme podle zákona. Daňové přiznání je povinen podat každý jehož roční příjmy, které jsou předmětem daně z příjmu fyzických osob, přesáhly 15 000, pokud se nejedná o příjmy od daně osvobozené, nebo o příjmy, kde z níž je daň vybírána vlastně srážkou. No. Toto je pro nás důležité vědět, protože když má někdo příjmy nižší, jo, tak nebude podávat daňové přiznání. Může podávat daňové přiznání, tomu nikdo nezakazuje. Jo? To znamená, bude mít dohodu a chce z té dohody vrátit zpátky tu příslušnou daň, protože žádné příjmy neměl. Tak dá daňové přiznání. Tak, daňové přiznání bude podávat ten, který chce uplatnit daňovou ztrátu, ale tady už jsme u klasické fyzické osoby podnikatele. Jo? Takže pro nás vlastně platí to, co je tady nahoře. Tak, máme zvláštní ustanovení o pokutě a opožděném tvrzení daně.
Já tady pořád povídám o daňovém přiznání, ale je to daňové tvrzení, jo? Tak jak je to v zákoně. Takže když se na to podíváme, tak vidíte, že máme v zákoně, že když je to zpoždění delší než 5 pracovních dnů, ano, my máme termín přesně, kdy musíme dávat daňové přiznání. Když to daňové přiznání dáme opožděně a ještě se trefíme do těch 5 pracovních dnů, tak se nic neděje. A když už jsme přes těch 5 pracovních dnů, tak už nám naskakuje vlastně tady toto penále. Takže vždycky upozorňovat, že je nutné vlastně to daňové tvrzení podávat v tom příslušném termínu. Takže co máme v zákoně, jaký je tam termín? 1. 1. Tak obyčejně je tam termín 1.4., to znamená do 31.3. už bychom to měli mít nějakým způsobem zpracované a 1.4. je vlastně poslední termín, kdy můžu podat vlastně tady toto daňové tvrzení. Když se vrátím zpátky, tak daň nebo penále se nepředepíše a neplatí, nepřesáhne 200 korun. Takže zase to máme v zákoně, když se podíváte do zákona, jsou to ty poslední ustanovení, které se vlastně týkají daňového tvrzení. Tak, protože jsme si udělali takovýto základ, tak máme nachystané vlastně dvoje daňové přiznání, které bychom si dnes měli udělat. Je to přiznání, které se týká jenom paragrafu 6